Vážení přátelé, dobrý večer. Já vás všichni vítám na dalším koncertu našeho cyklu Mění cesta do duše. A dneska bude klavírní recital Slávky Wernerové. Mnohým z vás ji nemusíme představovat, protože naši, abych tak řekl, kmenovou pianistkou, která tenhle cyklus vlastně zahájila prvním koncertem a několikrát tady už hrála a ještě bude v prosinci. A mezi tím se odehrálo mnoho událostí v životě jejím i našem i v celém cyklu. Mimochodem, pokud byste měli zájem si vyslechnout starší nahrávky koncertu, na kterých jste nemohli být a měli jste třeba někdy večer čas, jsou v docela vysoké kvalitě všechny prolinkované na webovou stránku, která je www.umenicestadoduše.cz a tam je celá historie. Zároveň jsou tam aktuality a ohlášky budoucích koncertů. To je jedna věc. No a druhá je náš dnešní program, který tou interpretkou slibuje hluboký romantický ponor, spíš než nějaká cirkusová vystoupení, protože Slávka Wernerová vyniká na našem pianistickém nebi právě hlubokým porozuměním tomu, co hraje. Například na Janáčka se psala doktorskou práci, PhD, jako teoretik a zároveň nahrála celé jeho dílo a věnuje se mu prakticky celý život, čili ví možná nejlíp, co hraje, když hraje Janáčka. Ale začneme Bedřichem Smetanou. Já si představuju obraz Antonína Machka, takového klasického malíře Biedermajeru, který maloval tatínka a maminku Bedřicha Smetany. Ty obrazy jsou ve Smetanově muzeu na Novotné Lávce, které jsou v honosných robách. Ta maminka je samá krajka, výšivka, ten tatínek je jak šlechtic. A říkáte si, tak takhle se oblékala střední vrstva, protože tatínek byl sládek v pivovaře. Maminka byla tedy z rodu Linků, Barbora Linková, kteří měli také velkou zásluhu o rozvoji hudby, protože tam v té rodině byl také Jiří Ignác Linek, známý skladatel. Takže Bedřich Smetana měl po kom ty geny získat, nebylo to úplně blesk z čistého nebe. A tatínek byl také hudebně talentovaný. Smetana byl dohromady z 18 dětí, tatínek měl 8 dětí z prvního manželství a 10 dětí s touhle Barborou Linkovou. A ne všichni se teda dožili dospělosti, jak už to tak tehdy bývalo, ale malý Bedřich vyrůstal ve velmi kulturním prostředí v Litomyšli, protože se tam u nich hrál, muzicíroval, hrály se kvartety, Haydnovy kvartety, on už se od dětství do toho zapojoval, byl fenomenální pianista. My jsme ale nevybrali ty jeho nejbombastičtější klavírní kusy, nýbrž něco, co odpovídá těm Biedermajerovským portrétům jeho rodičů, totiž tři salonní polky, které jsou z období, kdy ještě Smetana byl šťastný, on je věnoval své první ženě Kateřině, to ještě nevěděl, že během 10 let přijde o ní, která mu zemřela po cestě ze Stockholmu v Drážďanech, že přijde o všechny, kromě jedné, všechny své děti, pak další měl s tou druhou ženou. Prostě nevěděl, co ho všechno v životě čeká, včetně strašného konce. Takže my jsme zvolili období Úsvitu, kdy je Smetana ještě plný optimismu a energie. A to se projevalo tam, že on hrozně rád, to se možná málo ví, hrál na tanečních zábavách. On byl výborným tanečníkem a také společníkem a užíval si to. A na těch polkách je to vidět, přestože jsou povýšeny teda do vysoce umělecké sféry. Ta tanečnost těch skladeb není to prvoplánové ani to nejdůležitější. Ta první, to je virtuózní, ta druhá, tam už melodie trochu převládá nad rytmem a je melancholičtější a je v ní trochu víc polyfonie a ta třetí je tak jako bezstarostně prostá a implikuje cosi jako pohodu a ve všech jako jedna nit se táhne takový ten český pel, který se objevuje ve Smetanově díle a částečně v Dvořákově a který se někdy prvoplánově přičítá těžbě z lidové melodiky, z dnešního folkloru. Ale já si tím nejsem tak úplně jist, já si myslím, že to, co objevujeme jako folklor u Smetany, že to pochází z něj, že to mohlo být inspirováno něčím, čímsi, ale že co nasáli z této země a její krásy, ale že to je něco, co je vlastně originálně jejich přínosem. U Smetany je to víc
uslyšíte to ve všech těch polkách, dáte mi za pravdu. A u Dvořáka taky, když ten byl kosmopolitnější. Tím přecházíme k druhému, to je k Antonínu Dvořákovi. Jehož poetické kusy nebo poetické nálady jsou jedním z jeho vlastně asi nejdůležitějších a nejpropracovanějších klavírních děl, mluvím o klavírních dílech. A pikantní je, že ačkoliv se všechny nějak jmenují, tak to není programní hudba. Není to tak, že by si Dvořák řekl bakanále a teď složím něco, co jsou bakanále, nebo natáčkách a teď to bude natáčka. On vůbec ne. On složil celý cyklus a měl problém s tím, jak ho pojmenovat, ty názvy vymýšlel dodatečně. A jsou to, není to programní hudba, jsou to taková ex post doporučení posluchači, v jakém okruhu se mají jeho asociace asi tak odehrávat, když si pod tím bude chtít něco představovat. Tak to je návod použití pro dnešní večer. A ještě pikantní je, že on napsal kritikovi Emanuelu Chválovi, drahý pane, složil jsem teď klavírní cyklus a nevím, jak ho pojmenovat. Já vám ho přivezu do Prahy ukázat. Kdyby, moc mě zajímá, co byste tomu řekl, a taky kdybyste mě pomohl vymyslet název, tak bych byl velmi vděčný, to se zachovalo. A ten název mu pomohl ten kritik vymyslet, a to jsou ty poetické náhledy. Pokud jde o Leoše Janáčka, tak to přibližovat asi nemá smysl, dokonce by to bylo nepoctivé, protože by to bylo lepší, kdyby to udělala Slávka, která má na to doktora. Ale pojďme si říct, že to, co teď uslyšíme, není úplně typický Janáček. To je skladba, ta téma s variacemi, kterou už měl za sebou něco, ale napsal ji v 26 letech na stipendijním pobytu na konzervatoři v Lipsku, kde studoval, Janáček studoval v Lipsku taky. A protože byl odloučen od své v té době ještě velké lásky z Deny, která byla posledně jeho manželkou, tak jí psal dopisy a ta korespondence se zachovala. A muzikoložka Svatova Přibáňová vydala tuto korespondenci knižně. Když si zadáte do Google Janáček téma konvarcioni, tak vám nevypadne tato hudba, ale vypadne vám spousta odkazů na tu knihu tý Přibáňový, která sebrala tu korespondenci. No ale součástí té korespondence bylo to, že v tom odloučení z toho Lipska on té Zdence věnoval téma s variacemi. A ačkoliv Janáček byl jinak ke své tvorbě velmi, velmi kritický, často ji i ničil, tak tohle toho si ku podivu vážil, ačkoliv z dnešního pohledu to je spíš tak něco mezi Dvořákem, Čajkovským a podobně, než typický Janáček, ale on si toho vážil, proto tomu dal první opusové číslo. Čili to je opus 1, to je oficiálně označené první dílo Leoše Janáčka. To, co napsal předtím ve škole, na varhaní škole a tak dále, ty fugy a to všechno, to byly školní práce, to neopusoval, čili první oficiální dílo, který chtěl, aby tak zůstalo, jsou tyto variace na téma, které uslyšíte. To je do přestávky všechno, zbytek si řekneme po přestávce, až se pokusíme po těch 15 minutách se zase sehnat do houfu, což je vždycky nejobtížnější. A já vám přeju hezký večer a hezký poslech.